like a bell cut. Jde to dělat, že tady ta rovka se dá dohrát, jsou tu na charaktery, děda, babička, granny, grandpa. Jde o to diváci, že nový kanál Tonky Zák jsem vydal skvělé videa, ale bohužel nás grandpa zabil 5x, takže 10x zabil ve 2 videích, takže nás stročil o katakomby a chobotnice, byla to brutální, hodně brutální smrt. Dáme si pro diváci, dneska zkusíme utéct lodi, klasickým způsobem jsou utíkají youtuberů, porty, asi mystery, další youtubeři, čeští, slovenští, zahraničtí. Dáme si play, dámy a pánové, dáme si play, dneska to zkusíme dorazit. Nevím, diváci, kolik to bude trvat minut, ale prostě to dneska dorejeme. Dneska bude opravka videjka, styl pomalejší, všechno znáte, doufám, že bude zvuk fungovat, pokud ne, tak to znamená, že to videjko musím odstranit. To je logické řešení, dámy a pánové. Máme tu udělané před nějakýma pár hodinama, jsem natáčel nějaké videjko, bohužel ten zvuk byl v příštěném stavu, tak jsem musel odstranit. Můžeme diváci přezkoumat celou lokaci, nevím, kde je dědek, nevím, kde je grandpa, kde se nachází to chvíli, ale mě je to jedno, určitě mě tu bude pobíhat po tom baračiku. Mám to na minimální jasu, mám to na minimálním zvuku, aby se něco slyšeli, protože minulý díl jsme natáčeli slendinu a ten zvuk byl v šířeném stavu, respektive ta hudba byla na vás, tak jsem musel nějak to upravit. Nevíte direkt, tady je Granny, tady je slendina, všechno pojde, máme tady vreň, kom zrovna. Máme tu vreň diváci, tady je dědu a grandpa, musím najít brokovnici nebo fukačku na to, aby se mohl zavít jagninu, jak grandpu. Je to logické řešení, je to logická hra, tady je weapon kit, taková tajné místo, co by bylo asi mister, ve videu, pokud jste viděli, tak jsem koukni jeho kanál. Má tam playlist, nějakých 66 videí, já mám 117, nedá to smysl, já mi diváci 117 videí z Granny. Fukačka, dámy a pánové, poprvé tu vním fukačku, poprvé tu vním fukačku, všechno pohodě, všechno zvládneme. Máme tu wrench, máme tu i fukačku, máme tu stun gun, paralyzer, tak se tak jmenuje tahle zbraň. Ten wrench mi k ničemu, už to nepoužiju, ten wrench by se hodil k autu, ale máme tu loď, takže by to nedávalo smysl, protože auto je v Granny jednotce a Granny 2 auto není a Granny 3 auto je, ale bohužel to auto je nepojazné, protože to nejde tak udělat, bohužel Granny 3 to auto je nepojazné. Jinak diváci, zabít grandpu a potom zabijeme Ninu. Protože nechci, aby mě náhodou zabil grandpa, protože grandpa je prostě grandpa a Nina je Nina, Granny je Granny. Grandpa má pátivo, Granny má bezbolku, dává to velký smysl, je to fakt skvělá rovka. Zatím mě baví i tahle, mě zatím baví, Granny 3 jsem velmi dohrál, ale neutekl jsem ani metrem, to mě fakt, že zklamalo, ale prostě to se neví, jak se to má právě utéct, tak jsem prostě utekl bránu, jenom si řešením. Nevím diváci, kde je grandpa, stále ho naháním, stále nevím, kde je. Zatím jsme bazén vypustili, tu vodu jsme vypustili, jsou chobotici. Tam je nějaký item, tam je obrázek, tady je Nina, zatím nechám Ninu tak, jakože když zabiju Ninu, tak se objeví splendina a bude to velký rachot. Stále nemůžu najít grandpu, stále to jde pobíhat v tomhle zatraceném baráku. Mám tu item, máme tu maso, potom můžu prohledat další slipoč. Na diváci, grandpa je na 2 minuty mrtvý. Dej mi tu zbraní, kámo. OK. Máme tu stun gun, potom si vezmu ten safety DK, potom prohledám celý baráček. Buď mrtvá. Kámo, pojď. Buď mrtvá. Kámo, pojď. Diváci, musíme zabít Ninu. Pojď. Kámo, reálně. To, co udělala Nina, kámo, byl jsem si za tím mostem, za tím obroukem. Ona mě takto zabije. Pojď. Po ty potvoru jedna. Ej, pojď. Na diváci, Nina je mrtvá 2 minuty, prostě down, slendina, jasně, slendina, breči. Můžu otevřít tu křínku a taky můžu otevřít tu bránu, je to velmi důležitá věc, jak Granny oce, jak Granny dvojice, jak Granny trojice, ten padlock Granny trojice je jináčí. Jdeme dolů diváci, toto je krásná garáž, přece je stará, ale prostě to tak je, každá rovka je přece stará. Pokud se máme na té Granny jednotku nebo Granny 3, tak se vždycky ten barák odehrává na nějakých samozřejmě starých texturách. Ten padlock se mi možná hodně nadveze, pokud neuteču lodi, tak uteču vezma, to dává velký logiku. Přímo tady. Mám diváci stun gun, to znamená, že si to vezmu teďko, protože kdyby jsem měl na ten weapon kit, tak to bylo velké zklamání, protože nemám weapon kit. Máme stun gun, tady máme čas obrázku na jedniku.cz. Na diváci máme stun gun, to znamená, že grandpa už pobíhá po celém baráčiku. Mně to jedno, je to na kasíčka. Jaký item?
Nevím, diváci, to je grandpa, protože pokud přijde nějaké ty strany, můžeme je zabít a potom to bude český hardcore to dohrát. Stále čekám na grampu, dnes se spavne, protože nevím, diváci, jestli se spavne tečkom grampa, nebo už je spavnutý, já to nepoznám, protože dvě minuty určitě přešly. Máme tu stun gun, to znamená, že pokud přijde grampa, tak ho můžu konečně zabít. Tady ten se si za odpoje. Kámo, ten grampa tu není, nebo ne, pojď sem. Pojď. Na diváci, máme se tu decay, pojď. Kámo! Ok, diváci, máme se tu decay, bohužel grampa mi to nechce nějak dát. Ne, diváci, máme se tu decay, kdyby to byl Granny, tak Granny nemá ten klučík. To by se musel ten klučík hledat po svém baračíku a to mi jsem fakt nechtěl hledat. Ten klučík mi je k ničemu teďko, je to taký klučík. Volant, kámo, nice. Máme volant, diváci, máme volant, pojď. Na diváci, máme tu, samozřejmě volant, divná textura, dámy a pánové, divná textura. Toto je grandpa nebo Granny, prostě někdo nějaký postavy. Páčidlo, na diváci, už se mi dali, máme páčidlo, všechno pohodě. Musím dát samozřejmě kanty pes. Bohatky, máme diváci bohatky, to znamená, že můžu konečně utéct. Ne, kámo, grandpa, už si se nespavnu, už jenom ty všechny, jsem si jistý, diváci. Máme páčidlo, velmi důležitá věc. Na diváci budu tady do této místnosti, do tady tajné místnosti. Nevím, co přesně tu mysleli, tajnou místnost. Máme tu něco jako helikoptéze, wow, kámo. To je loď, dámy a pánové, to loď. Selkyč, kámo, nice, kámo, začínám se mi darit. Začíná se mi darit. Na diváci, máme selkyč. Nevím, kde je grandpa, kde se nachází ten náš dědula. Máme selkyč. Máme Candy Pierce, dámy a pánové, máme Candy Pierce, ale to mě ničím, protože už jsem získal padlock. Mám tady to? Není tu nic. Kámo, to jde vzít, už to jde vzít, dámy a pánové, už to jde vzít. Máme tu náboj, protože nevím, ten grandpa, dvě minuty už přešly dávno, protože zhodně obraz. Děda je starý hlupák, je to hloupočky, děda je to starý hlupák, protože on prostě nevidí, neslyší, prostě je luchej. A to znamená, že můžu preskoumat celý baraček zatím, co grandpa ještě spí. Nevím, diváci, jestli grandpa ještě spí, ale dneska bude o ně pravka vyryká, styl pomalejší. Jenom znáte, diváci, musím najít další věci, ty kanistry v benzíně. Ok, diváci, mám spark plug, takže musím, nevím, kde grandpa, mě je to jedno, prostě to hodím tady. Zatím na smrti kámo, reálně, on mě zabil, byla to moje chyba, že se otočil úplně špatně, ale nic diváci. Mám blízko spark plug, to znamená, že můžeme dneska konečně utéct krásnou lodi, je to stará loď, ale funguje to, co je plánu. Každá rovka, co hraju, jak Granny, nebo Slendina se odehrává v starém baračíku, žádný baračík, žádný nábytek, ale starší nábytek, starší styl. Samozřejmě nábytku i baraku, i textur, co hnočí. Nepočítám Greymory, dámy a pánové, Greymory se nepočítá, Greymory prostě točím jen tak, protože mě to baví. Máme spark plug, je to důležitá věc, pokud nás grandpa zabije, je to pohodě. Máme stále ty životy, kde pan nazval poprvé. Máme spark plug, máme padlock, který jsem otevřel tuhle bránu. Zatím jenom pohodě. Dědula, čau dědulo, no jo. Grandpa je starý hlupák, je to starý dědek, pojď. Kámo, reálně, grandpa se otočil. Podstatný je, že chvíli poslední čas a ten benzín. Kámo, benzín je důležitá věc na to, aby se mohl konečně ujet lodi od dědy a babičky, Granny a grandpa. Děduško, dědiško, babička, Anička. Tak to pomenul Asmister. Máme bohatky, je to něco. Kámo, je tu safe kič, víceméně je úplně zbytečná věc, ale někomu se hodí. Zkusím preskoumat další lokaci. Kde je ten děda, kámo, reálně děda tu určitě nebude, máme stun gun. Všechno pohodě, Nina už žije. Ano, diváci, Nina už žije. Je to tak, diváci, Nina žije. Všechno pohodě, změní, samozřejmě zabili, spíště ho umráčili. Nejde dědek, mně je to jedno, ale dneska diváci to zkusíme dorát jakýmkoliv způsobem. Kámo, říkám si, že tu grandpa bude, je tu, pojď sem. Já ti dám, aha, ještě ho, já ti dám, aha. Kámo, fujka, aha, já ti dám. Ještě no, tak bych ti dal pěstí do hlavy, ale prostě netlíc prostěj. Já ti dám a ty grempo, kámo, reálně, gasolino. Máme benzín a ten bohatky se nachází na hodním části, na hodním poschodí. Grepa nás zabil zatím dvakrát, všechno pohodě, dáme benzín. Na diváci nepadlo k mě k ničemu, protože dneska neutíkám vezma, dneska utečíme každým způsobem, jsou utíkali spoustu youtuberů. A to je lodi. OK, diváci, máme natankované loď. Ten kanistr mi je k ničemu, protože já to nepotřebuju. Půjdu diváci pro ten bohatkej
a nebudu mít ten klíček, tak se ozvu. Diváci, jsem zpět, mám konečně klíček a dneska konečně můžeme utéct od Granny a Grampy. 3, 2, 1, teraz. Na diváci, konečně utekli lodi, konečně jsme dorali tuhle hrovku. Tak je Grampa. Na diváci mě utekli, není tu Granny, ale to ničeho nevadí, jsme to konečně dali. Máme tu tohle end. Já prostě nevím, co s tím zvukem je. Celkově to nahrávání, celkově to videjko bylo dobré, natočené, všechno bylo jakože dokonalé. Všechno bylo podle plánu, ale ten zvuk, všichni stavu, ten šramot, bohužel diváci se nemohl s tím nic dělat, opravka videjka byla rozstává, tak jsem to nechtěl, chtěl jsem to opravit úplně minimálně, ale bohužel jsem to musel opravit tak, aby to sedělo podle plánu. Ten zvuk, všichni stavu, ten šramot, bohužel nemůžu s tím nic nadělat, někdo zvukali a vidíme se u dalšího dílu z Grandchat 2, kde to zkusíme spravit ten zvuk a nekonečně utečeme vrtulníkem a vezme zatím ahoj.